Hrdinou dnešního utkání bez pochyby hradecký golman Patrik Bartošák. Patriku, vy jste říkal, když jsme se spolu bavili na Mediadni v Praze, hlavně dobře začít. Dokázal jste si představit hezčí začátek, než je tenhle? Já bych to upřesnil asi. Já bych neřekl, že dneska jsem byl hrdina. Já dneska až na pár časových úseků, kdy jsme tam dělali pár chyb, si myslím, že celý tým hrál fantasticky, takže dobrý, tak z tohle pohledu bych to viděl takhle, no a jak jsme se bavili zachytnout začátek, samozřejmě člověk vždycky jde do toho zápasu s tím cílem dostat co nejméně gólu a úplně ideální stav je to takhle, no, takže asi jsem s tím nepočítal, ale ten cíl tam takový samozřejmě byl, nebo ten tam je vždycky. Hráči vždycky říkají, že statistiky moc nesledují, ale vy jste při odchodu z ledu říkal, s nulou jsem odcházel a s nulou se teď zase tady představuju, takže statistiky ano. Tak samozřejmě pamatuju si poslední zápas extralize, když jsme vyhráli, bylo to myslím 3-0 s Litvínovem, co jsem nastoupil té hry, takže to, člověk si to pamatuje a teď když si to zpětně na tím přemýšlí, tak to se mu tyhle věci, samozřejmě ne, že bych statistiky sledoval nějak extrémně, ale tyhle věci se mu samozřejmě vybaví, protože těch úspěšných zápasů není, nebo takhle úspěšných zápasů není v té sezóně nějak extra moc, takže když se povedou 3, 4, 5 zápasů takhle za sezonu, tak si je člověk pamatuje. Dnes velmi ostrý start, už ve 3. minutě se na vás hřítil, zbořil. Asi štěstí, že neměl víc času na zpracování puku. No, abych řekl pravdu, oni i v té třetí třetině tam měl ten Gazda, jak měl ten nájezd z té strany, tak oni to oba dva vyřešili dobře, naznačili mi. Já jsem šel trošku jako kukačka hned dolů, ale oni naštěstí, když jsem tam vykopl ještě tu nohu s takovou jakoby lehkou zoufalostí, tak mě to napadali do tebe, nebo nechali ten puk na moji brusli, takže jako asi, jak se říká, štěstí přeje připraveným, ale zrovna tyhle dvě situace fakt byly z mojí strany o štěstí. No, zrovna proti Gazdovi vás naši komentátoři velmi chválili, to bylo možná jako z učebnice, nebo opravdu jenom štěstí? Tak to musím říct, že kdybych to takhle vyřešil v tréninku, tak mě pan trenér Horina asi nepochválí. Mimochodem musím ho pochválit za práci s golmany, musím říct, že to je velmi, velmi výborný trenér. Řekl jsem mu, slíbil jsem mu, že to nezapomenu zmínit, tak to zmiňuji do televize, že vynikající pan trenér Golmana. Bude mít určitě velkou radost. Mimochodem, kolik stojí shoutout do pokladny v Hradci? Ještě nevím. Na konci přípravy jsem měl jeden, to mě kluci, nevím, jestli mě to započítali nebo ne. Tenhle mi určitě započítají, myslím si, že se to dovím v nejbližších minutách, až se vrátím do kabiny. Patriku, děkuju a ať je to hodně, ať je hradecká pokladna bohatá. Děkuju.